Vítám vás u 57. dílu Let's Play série na hru Farming Simulator 2013 a doufám, že si video užijete. Takže jsme zpátky na naší farmice, tamhle už se zapřáhnu kultivátor, no ale uvidím. Jen to zkontroluju potom a potom se uvidí. Uvidíme teda. Tak. Jak se vede oků, takže už se k sobě blížej. Ale tomuhle z tomu to samozřejmě trvá díl, protože tady je to o dost delší. Nebo skoro jednou tak dlouhý jako támhlenc. Takže to tady trvá díl, ale dobrý a uvidíme, jestli tady zaháknem, zapřáhnem už tohle, no. Asi bych ještě počkal nějakou dobu, i když je to samozřejmě dost dlouhý. Ale pro jistotu bych počkal. Tak. Docela se obrací a uvidíme, jak se obrátí, jak tam teda dojede. A jak se tam otočí, jestli se tam vůbec otočí. Tak. Co dá, no? Já se do toho obchodu, jak jsem mluvil o tom, že potřebujeme 600 tisíc. Potřebujeme koupit na to s těma krávama. Starání se o ty krávy a tak. A chtěl jsem koupit tohle za 350. Potom jsem chtěl koupit tohle nebo tohle, teď si nepamatuju, 350 a 95, no, 395, teda 375, asi, nevím, nějak 400 přibližně a 37, 437, tady to 120, 537, 5, a to je všechno. Asi jo. Jo. Jo, to bude všechno. Tak, máme tady teda misi na... na paleťák a koukám, že tady začal nepříliš šťastně, takže tam už zbyde pruh. Ale nevadí, potom teda potom to napravíme a měli jsme misi na paleťák, takže jdeme na to, protože tady ještě zbývá spousta času, než to dodělají. A mise začíná teda k přístavu a podíváme se, takže krabice jablek byla odeslána na špatnou adresu a teď je na nás ji převést na správné místo. Takže se na to vrhneme. Ups, trošku ceny se změnily, ne? A řepka poklesla zase, no, celkem dost, ale co se dá dělat, vidíme. Odsklizně je teda ještě daleko, ale uvidíme. Já se jenom podívám, kolik stojí tohle pole, to je taky hodně velký. Řadí se k těm největším ve hře a možná druhý největší. A stojí 472, jo. Tak bych řekl, že 40 je opravdu to největší pole ve hře, protože to stalo 550 tisíc. A nevím teda, kolik mělo hektarů, ale tady to pole stojí 470. Takže je dost menší. No dost, o něco menší. A nevadí. A máme si majáček. A doručíme jim teda krabici. Paletu teda. Tak. Paletu jablíček. Co zase vyměříme. To je zrovna blbej, že to zatáčí prostě, takže to strašně mává s tou vidlicí. Jo, dobrý. Paráda.
Tak a doručíme ho teda tamhle do vesničky. Což snad stihneme nějak. Měli bychom, tady tudy nechci moc to riskovat, ale uvidíme. Snad to nějak zvládneme. Dobrý. Je to rovný, na poli je to rovný, ku podivu, ale je to tak. Tak a teď musíme teda doleva, bohužel, a tady je takovej, no dobrý. Takovej zhub, ne, dobrý. No a tady jsou obrubníky. To je nějak nešťastně řešený v této hře, že to prostě hrozně nadhodí to auto, teda no, to auto, to vozidlo. Je to prostě tak. Super, i když v reálu to asi taky tak je. No. Kdyby takový rychlosti někdo najel na obrubník, to asi hrubě kolo, ale tady to jenom jakoby nadskočí to auto, to vozidlo. No, jedeme do vesničky, spali tu jablíček a zdá se, že si někdo spletl adresu a místo toho, aby tu paletu doručil do vesnice, tak ji doručil do přístavu. Tak, to jedeme teda my napravit. Je na to celkem malý časový limit, ale je to kousek, takže by to mělo ještě vystačit. Už tady vyjedeme kopeček a budeme tam skoro. Což bychom měli stihnout snad. Tak. Snad to stihneme teda. Tak. Už to tady vlevo jenom někde bude a tam to teda doručíme. Nevím teda kde vlevo, ale někde vlevo to tady bude. Je to zrovna není to zrovna rovný tady. Jo, máme ještě spoustu času. A někde tady vpravo, jo, tady to je, tady jsem se ještě nikdy nic nedoručoval. Tak, co tady máte, hoši? Paráda. Máme zase další misi za sebou a jdem se vrchnout na naše pole. Jak se jim tady vede. Jo, to bude ještě nějakou dobu trvat. A asi tady už zapřáhnu kultivaci. Dám trošku náskok, takže začínám takhle ze začátku toho pole. Zabírám tam malý kousek. Tak. A teď nezbývá zase nic než čekat. Nedá se nic dělat. Tak jo. Co dál? Uvidíme, ukáže se nějaká mise. Každý dvě minuty by se mělo, nebo se ukazuje mise. Takže se pak na ní vrhneme, ať je to paleta nebo ne. Ale zase nějak extra dlouhý paletový mise by se mi nechtěl dělat. No ale tak, můžeme no. Jsme dlouho nedělali nějakou dlouhou. Jo, a tam se říkal, že to asi vynechá pruh tamhle v tom růžku, ale zdá se, že to vzal celkem pěkně, takže jsem rád. To je jenom dobře. Tak. Už by to snad měli mít časem. By to nemělo trvat snad tak dlouho, aby to zorali. Kultiva se ještě nějakou dobu prostě trvat bude.
Sandra začal i z druhé strany, tak uvidíme. Takže máme 412. Podíváme se do obchodu, když máme co dělat. Potom bych taky chtěl koupit tohle, ale to až bude mít ty krávy. Abychom teda hnojili přírodním hnojivem. Tak, to si koupíme potom později. Tohle zabírá o dost větší šíři než tohle, ten červený, takže to taky pak koupíme. Zabírá 17 metrů, což je dost. Tak a potom si koupíme asi tohle. Třeba strávy, sena, slámy nebo řezanky. Jo, řezanky. Řezanka je vlastně to, co... Jo, to jsem taky ukazoval minule. Speciální kombajn na sklize na vyrábení řezanky, což je tedle, nebo od nového rozšíření Titan Edition tedle. Tedle je silnější a má jiný vzhled než tedle. Asi je i větší o něco, ale šíří 10,5 metru, 10,5 to zabírá stejně, akorát tady je menší. Méně peněz za údržbu. 6,2, tady to je taky stejný, ne? 6,2. 6,2 je to stejný a tady se to sbírá vlastně řádky trávy posekané. A tady to převáží vlastně tady ten X-disk. Tak, máme tady paráda paleťák, takže to přijmeme, jelikož tady samozřejmě to bude hodně dlouho trvat, než to tady dohoraj a dodělaj. A tady přemýšlíme, jestli nemám zastavit tady ten kultivátor, ten se celkem blíží, abych řekl, že ho asi zastavíme. Trošku couvnu s tím. Tak. A jedeme teda na misi s paletou a uvidíme, kde teda začíná. Někde tamhle dole. Dobrý, tak musíme vyjet tudy. Teda tudy asi nevyjedem. Možná. Ne, tudy nevyjedem rozhodně. Tudy nevyjedeme, takže musíme to obět a... A no... No, tak musíme tudy. Nevím, kde to přesně, ale uvidíme, já se to přečtu. Aha, no zase automat napití přestal pracovat. A byli jsme požádáni, aby jsme doručili pár krabic sodovky, nebo vody nějaký. Tak. A to přejdeme si tady kopeček. Mě zajímalo, kde to je. Poslední byla tady ta mise a ta začínala v přístavu. Tak uvidíme, kde začíná tato. Bohužel si to nemůžeme víc oddálit už tu mapu a v menu vlastně není vidět ta mise. Na té mapě v tom menu, takže uvidíme, necháme se překvapit. To bude asi u golfového klubu, předpokládám. Jo, to bude určitě u golfového klubu. A teď to musíme obět, protože tady ty skály moc nepřejedeme. Takže to objedeme. A uvidíme, kam teda to budou chtít doručit. Škoda, že se v popisu té mise teda neukazuje, nepíše kam a odkud to máme doručit. Jenom takový popis nebo takový mini příběh mise, aby se to dalo tak nazvat. Dáme smajáček. A jedeme si pro naší paletku. Už nezní moc rychle tady ten bedřík. Tak, fajn. No. Tak.
Jo, no, někde u toho golfového klubu. To začíná. Je přímo na tom golfovém klubu. Tak, a tady si dáme pak doleva, tady se řeka, ale to nám nevadí. Tamhle máme, co tady máme za ty zahrboly. Tady nevadí nám voda. A projedeme tam nahoru. Tak. A směrem teda. Směrem ke golfovému klubu. A výborně, on je to ještě úplně na druhé straně golfového klubu, takže to je opravdu na krajičku mapy. Ne, nebo tam ještě nějaký pole. No, nevím, uvidíme. 2:11 to máme, takže by to nemělo být tak daleko. Takže nejdál je tady přes, my jsme stáli ve vesničce, takže jsme museli přejet až sem. To je to celkem velký kus, no. No ale nevadí. Už jsme tady skoro. Tak. Už jsme skoro tam. Tak, tady to bude někde ta paletka. To chtěli sodovku, tak to bude červená krabice zřejmě. Tak. Jo, tady. Tady to máme. Ups. Opatrně to teda nabereme. Aha, tak nenabereme. Musíme z druhé strany, já jsem hůtva. Musíme obráceně, nebo z druhé strany tady z boku musíme. Ups, ups, ne, musíme hejbat, protože pak by se spustil časový limit. A to by nebylo dobrý. Tak, rozjel se časové limity, jo, dobrý. Tak to je jenom na druhou stranu golfového hřiště. Já se, že někdo radši zaplatí teda asi 8000 dolarů za převoz, než aby si sám jednu paletu převezl na opačnou stranu hřiště. Ale tak co, my na to vyděláme, že jo. Tak, proč ještě si stěžovat. Tak. Paráda, tamhle to už je. Tak, tamhle to máme. Tady to máte uši, nebo lidi, nebo ženy, nebo co jste. Tak. Paráda. No 8 to nebylo, 5, 6 tisíc. Díváme se na naše pole. A tady už orba už je skoro u konce. Super, a asi tam zase rozjedeme to s tím kultivátorem. Tak. Paráda. Tady až dojede do konce, tak bych už zastavil tady ten kluh. A potom bych už nechal to na tom druhým, aby se zase nešprajstli o sebe. Tak, už jsme tady u konce teda. Super. Tak, dobrý, já se převezmu, kámo, a zaparkujeme teda traktor. A celkem dlouhou dobu za sebou, co oral. Tak. Uvidíme, on už měl být na zpáteční cestě, jo. Druhý
s pluhem, druhý traktor s pluhem. Tamhle ho máme a možná ještě jedna cesta zpátky tam. A bude to mít taky hotový. Možná uvidíme. Tak. Zaparkujeme si ho někde. Třeba sem. Ne, čelní nakladač už ne. Už jsme dělali dva. Vylejeme se s paletou a už tady budeme brát jenom ty nasekání trávy. A asi už připravím nějaký traktor. Jo, tamhle se nějaký traktor na sesecím strojem, takže zajedeme tamhle. No já zajedu samozřejmě tam na druhou stranu, kde už to je připravený. Děkuji vám za zhlédnutí, doufám, že jste si video užili a pokud ano, dejte like, odběr nebo napište koment a u příštího dílu zase čau.